Audiotéka uvádí audioknihu Nadi Horákové Jeptiška pro Markravěte. Čte Dušan Urbán. Se rok 1363. Před 13 lety se v městě Brně usadil Jan Jindřich Lucemburský, mladší bratr krále a císaře Karla IV. Markrabě Moravský. Brno se stalo hlavním městem moravského markrabství. Markrabě Jan Jindřich pokračoval v práci svého bratra Karla, aby Moravu skonsolidoval a vykoupil hrady a statky, kdysi šlechtě zastavené jejich otcem Janem Lucemburským, a aby obnovil zprávu země podzemskými úředníky. Oba bratři byli dobří hospodáři a prospěch jejich dědičných zemí jim ležel na srdci. Janu Jindřichovi bylo 41 let a osud mu nadělil dvě manželky. Jeho první manželství s Markétou Tyrolskou skončilo skandálem. Obvinila ho z impotence a vyhnala z Tyrolska. Ona i její nový manžel, Markrabě Ludvík V. Braniborský, pak skončili na mnoho let v kladbě. Aby tak nedopadl i Jan Jindřich, musel devět let čekat na to, až jeho manželství s Markétou papež náležitě rozvede. Teprve pak se mohl v roce 1350 oženit. Jeho druhou ženou se stala Markéta Opavská ale ani počátek jejich manželství se nevyvedl. Po svatbě a krátkém soužití se zamilovaní manželé museli načas odloučit, protože oba skončili v kladbě za nedovolené manželství. Překážkou bylo, že si nevyžádali papežský dispens, tedy povolení ke svatbě. Byli totiž blízcí příbuzní, pravnučka a pravnuk krále Přemysla Otakara II. Teprve když Jan Jindřich o povolení k tomuto příbuzenskému snědku požádal papeže a dostal kladnou odpověď, mohl si svou ženu přivést zpět na hrad Špilberg. Byla to pouze formální záležitost, ale svět byl založen na pořádku a kdo ho porušil, ten byl potrestán, ať se jednalo třeba o hlavy Nejvyšší. Jeho manželství s chápavou a rozumnou markétou bylo šťastné. Trvalo však jen pouhých dvanáct let. Koncem roku 1362 Markéta zemřela. Jan Jindřich a tři synové a dvě dcery ve věku od deseti do tří let osaměli. Jan Jindřich Markétu miloval a truchlil. Několik měsíců před Markraběnkou Markétou zemřela při porodu Anna Sýdnická, třetí manželka Karla IV. Tentokrát si 47-letý král dával s novým manželstvím na čas. Kromě dcer měl jediného syna Václava, který se narodil v roce 1361. Prvního maličkého syna už ztratil a byl si vědom, jaké nebezpečí z toho pro dynastii plyne. Na jaře 1363 si tedy začal hledat novou manželku, již se měla stát 17-letá Alžběta Pomořanská. Snětek byl uzavřen 21. května v Krakově, kam se sjel i výkvět české, polské a sleské šlechty. Také korunovace Alžběty a předtím malého Václava byla skvostná. A právě při těchto významných ceremoniích potkal moravský markrabě Jan Jindřich svou třetí ženu. Zamiloval se vášnivě. První ženu mu vybral jeho otec Jan Lucemburský. Druhou jeho bratr Karel a třetí si zvolil on sám podle srdce. Byla to žena vznešená, chytrá a krásná. Počase byl opět šťastný, ovšem okolí markraběte mělo o jeho výběru nové ženy zcela jiné mínění. Léta páně 1363 Kapitola první Komnatou se od okna šířilo zatím jen nesmělé světlo vycházejícího slunce. Markrabě Jan Jindřich vstal z postele, oblékl si dlouhou košili a tiše opustil ložnici v Markraběcí rezidenci v Brně. Poslední pohled, než za sebou zavřel dveře, věnoval dýmut. Spala, a necudně odhalovala všechna zákoutí svého krásného těla. Nechtěli vzbudit. V předpokoji ložnice se markrabě postavil k oknu a díval se, jak se slunce vyhouplo nad obzor. Již teď bylo teplo a den sliboval další porci horka. V zápětí se za jeho zády otevřely dveře schodby a ozval se tichý hlas jeho letitého sluhy Sigmunda, který zřejmě postřehl, že markrabě vstál. Milosti, mohu připravit šaty? Jan Jindřich, aniž se obrátil, přikývl: Snídat budu v pracovně. Po chvíli již Markrabě oblečený do pohodlných domácích kalhot a košile úřadoval ve své soukromé pracovně. Žádosti, stížnosti a prozby, které mu připravil jeho písař Mikuláš, zaplnili celý stůl. Práce mu ale nešla od ruky. Neustále přemítal nad vlastní situací. Svou milenku Dýmut miloval, i jejich syna Jindřicha, ale ona bude muset odejít. Kam? Chlapci byli tři roky a byl oficiálně přiznaným markraběcím levobočkem. Jan Jindřich o něho nechtěl přijít. Ovšem nedokázal si představit, že ho od Dýmut odloučí, dokud chlapec nebude dost starý, aby odešel do některého z klášterů, kde z něho vychovají vzdělaného kněze. Dýmut na dítěti vysela. V Brně zůstat nemůžou, to by nedělalo dobrotu. Zřejmě je oba pošle na veveří. Hrad je nově opravený a je nedaleko Brna. Může je často navštěvovat. Věděl, že si zkomplikoval život. Pokud by se měl oženit s ženou, kterou by si vzal jen kvůli politice, Dýmut by problém nebyla žila by dál v domě svého bratra. Kousek od nové markraběcí rezidence v přestavěné bývalé mincovně, což byl rozsáhlý areál na rohu ulic Zaradnicí a Brněnské. Nová rezidence stála přímo proti bývalému markraběcímu paláci na Rybném trhu, kde žil Jan Jindřich několik let s Markétou Opavskou a dětmi na začátku své vlády. Před třemi lety se rodina přestěhovala do nové markraběcí rezidence a Dýmut s levobočným Jindřichem žila v Bratrově domně. Ale to byla zcela jiná situace. Způsobila ji Markétina nemoc. Šest dětí, které mu porodila, si vyžádalo svou daň. Z posledního porodu v roce 1358 se už nevzpamatovala. Dlouho postonávala a nakonec se u ní projevily souchodě. Markéta byla stále slabší a slabší a stáhla se do soukromí. Starost o děti zcela převzala Agnes z Hvězdlic. Jan Jindřich po letech věrnosti začal diskrétně vyhledávat milenky. Nikdy však v Brně. Bral ohled na Markétiny city, i když ona sama mu rozkoše lásky již dopřát nemohla. Většinou se uchýlil na hrad veveří, který ukryl jeho zálety. A pak se stalo to, o čem si myslel, že ho už nepotká. Láska na první pohled. Dýmut z Lichtenstejna. Jan z Lichtenstejna, vlastník Mikulovského panství, měl na starosti početnou rodinu. Jeho otec, Hartnight z Lichtenstejna, před lety zemřel a zanechal po sobě osm synů a tři dcery. Kromě dvou, Jindřicha, teprve osmiletého, a osmnáctileté Dýmut se všichni sourozenci oženili a provdali do významných rodů. Dýmut ještě její otec zasnoubil s mladým Albertem z Queenringu. Ten však zemřel krátce před svatbou a dalším ženichem se měl stát přestárlý Ulrich z Hardegu. Byl nejvyšší čas Dýmut provdat. Ne, že by o krásnou dívku nebyl zájem, ale její bratr se jí snažil vyvdat co nejvýhodněji. Ovšem dýmut plesnivého Ulricha jinak mu neřekla, nechtěla. Věděla ale, že by se musel stát zázrak, aby se za něho nemusela provdat. Bylo mu šedesát a přesto byl stále při síle a plodil levobočky jednoho za druhým. Už se zdálo, že se jeho chlípné náruči nevyhne, když tu poznala Markraběte. Jan z Lichtenstejna vlastnil v Brně dům přímo naproti Markraběcí rezidenci. Dýmut však v Brně dříve nikdy nebyla. Dětství strávila na Kremském hradě a navštěvovala Vídeň, protože Lichtenstejnové byli v přízni Habsburků. Po smrti prvního snoubence pak tři roky žila v rodném hradě v Mikulově. Do Brna ji tehdy vzal Jan z Lichtenstejna jen náhodou. Jeho žena Aneška z Klingenberka měla v Brně zamluvené látky. Ovšem trápili její těhotenské nevolnosti a taky musela přikoupy zastoupit právě její švagrová dýmut. Dodnes ji měl Markrabě před očima, jak ji poprvé uviděl. Vycházela z domu svého bratra se dvěma služkami v závěsu, právě když on se vracel na koni ze Špilberku do Markraběcí rezidence. Jako blesk z čistého nebe jim projeli díky jejich zelených očí, aby se v zápětí skryly pod vodopádem rusích vlasů. Její růžová pleť zářila v okrových šatech a přímo lákala k polipkům. Ještě téhož večera pozval Jana z Lichtenstejna i dýmut na večeři. A než večer skončil, byl lapen. Dýmut byla nejen krásná, ale i milá a bystrá. Její lámaná čeština byla rostomilá, jak se snažila dokázat Markraběti, čemu se za tři roky doma v Mikulově naučila. Jako nevěsta pánů z Queenringu, vyrůstající v rakouském prostředí, roky česky nemluvila. Jan z Lichtenštejna sice česky uměl, ale jeho cizí akcent dokazoval, že i jeho rodnou řečí je Němčina. Po většinu času tedy mluvili německy. Lichtensteinové se už více než sto let přiklánili podle výhodnosti tu k Habsburkům, tu k Přemyslovcům a později k Lucemburkům. Měli na mysli jediné – rozšířit a udržet si své državy a pokud možno vymoci si také u vládců jejich dědičnost. Jan z Lichtenštejna měl tehdy blíž k Habsburkům a zdržoval se častěji na Vídeňském dvoře než u císaře Karla v Praze. Lichtenstein už při hostině viděl, jak je Markrabě jeho sestrou okouzlem. V jeho tváři se však zračily rozporuplné pocity. Markraběnce Markétě Opavské se právě udělalo lépe a alespoň na začátek hostiny přišla. Jedla jako vrabec a její bledost dokazovala, že její zdraví není dobré. Každému muselo blesknout hlavou, jak dlouho ještě bude moci těm souchotím vzdorovat. A Jan z Lichtenštejna v takové situaci nevěděl, co by bylo pro něho a pro Dýmut lepší: stát se milenkou Markrabiete nebo jí provdat za Hardega. Ani ho nenapadlo, že by se Markrabě z Dýmut někdy oženil, to nebylo možné. Ale přízeň Markrabiete, získaná prostřednictvím jeho milenky, mohla pozvednout Lichtenštejny mezi nejpřednější šlechtu i v Českém království. Jenže co se stane, když se Markrabě dýmut nabaží? Klášter? Na druhou stranu bylo o Markraběti známé, že své vztahy se ženami bere vážně. Že dlouhé roky byl Markraběnce věrný a Milenky začal vyhledávat až po jejím onemocnění. Žádná ho zatím nedokázala zaujmout tak, aby jí dával přednost. Dokáže to dýmut. Jan z Lichtenstejna ale také dobře věděl, že sestře v tomhle směru nemůže nic nakazovat. Nemůže jí rozkázat, aby se stala markraběcí konkubínou. To by mu rodiče v nebi neodpustili. Netušil, že tohle všechno běží hlavou také Dýmut a že se už rozhodla. Dobře chápala, o co tady jde. 36-letý markrabě se jí líbil a i kdyby ne, horší než uslíntaný hardek nebude nikdo. Po týdnu odjížděl Jan z Lichtenštejna z Brna domů sám. V hlavě mu vířily obavy i naděje. Povzne se vztah dýmut s moravským markrabětem jeho rod. Neublíží mu to u Habsburků. S mladým vévodou Rudolfem VI. Habsburským, zetěm císaře Karla, vycházel zatím dobře ovšem někdy to s ním bylo těžké. A s císařem Karlem teď Rudolf neudržoval právě vřelé vztahy. Měl sklony k velikářství a císař Karel ho krotil. Proto se Rudolf často ocital v táboře císařových protivníků a kul pikle. Jan znal vídeňský dvůr dokonale a jeho sestra Dýmut zase znala dobře Rudolfovu sestru Kateřinu, která vstoupila do kláštera Klarisek ve Vídni a připravovala se na funkci abatyše. Pokud by byl problém s tím, že by se Habsburkovi nelíbilo, že se Dýmut stala milenkou moravského Markraběte, Kateřina by to u něho jistě vyžehlila. Dýmut ten samý den odjela v doprovodu Markraběte na Špilberg. Do roka se jí narodil syn Jindřich. Při oslavě jeho narození obdržel Markrabě od města Brna 20 hřiven. Jan Jindřich chtěl dýmut ubytovat ve starém markraběcím paláci. Nesouhlasila. Přes své mládí tušila, že nejhorší, co může udělat je, aby dovolila markraběti zbavitý svobody. Stále bydlela v domě svého bratra a zachovala si samostatnost. I tak měl Markrabě své ženy i děti pod dohledem, vzhledem k blízkosti obou domů. Markrabienku Markétu narození nemanželského dítěte ranilo, ale přijala to pokorně a smířila se i s tím, že Jan Jindřich má milenku, kterou miluje. Cítila, jaký síly ubývají a chtěla, aby měl její manžel v někom oporu, až ona odejde zemřela na podzim roku 1362, pár měsíců po královně Aně Svídnické. Oba lucemburkové se takřka ve stejnou dobu ocitli bez žen. Dýmut se stala Janovou oficiální milenkou a účastnila se i státních a církevních obřadů. Agnes z Hvězdlic, důvěrnice nebožky Markrabenky, se starala o děti v opevněném letním markraběcím sídle v Nové Vsi poblíž Brna a na podzim se s dětmi stěhovala do Brna do markraběcí rezidence. Markrabě tak cestoval mezi třemi svými sídly, mezi Novou Vsí, markraběcí rezidencí v Brně a Špilberkem, kde přijímal návštěvy. Častým hostem však byl i na hradě Veveří, který obklopovali hluboké lesy plné zvěře. S probouzejícím se červencovým dnem Markraběcí dům ožil. Do kanceláře vešel zývající písař Mikuláš a když uviděl Markraběte tak brzy ráno již v čilé práci, udiveně se uklonil. Milosti? Než stačil Markrabě odpovědět, vešel do místnosti sluha Sigmund. Milosti přijal posel od kněžny Kozelské, oznamoval. Pusť ho dál, řekl Markrabě a usmál se. Jako by očekával nějakou příjemnou zprávu. Bylinářka Cecílie roznášela po Brně objednané směsi bylin. Jedním z jejich zákazníků byl i osobní sluha Markraběte Sigmund. Právě teď mířila k Markraběcí rezidenci. Za sebou uslyšela klapot koňských kopit a drnčení kol. Otočila se, a než zašla za roh, zahlédla ještě, jak na horní trh věl krytý vůz tažený čtyř s ušlechtilých koní. Vyznačoval se lehkou konstrukcí a také jeho elegance napovídala, že ho vyrobili někde na jihu, kde neznají tuhé zimy. Doprovázel ho jediný jezdec v černém koženém úboru. Ovšem vůz i on přijeli společně s italskými kupci pod ochranou jimi najatého oddílu ozbrojených mužů do města vjeli vozy měnínskou branou brňané je nadšeně pozorovali jak postupně zastavují u zájezdních hostinců v měnínské ulici aby se v nich ubytovali hostinským hořeli tváře vzrušením doprovod patnácti těžkých vozů jistě pustí nějaký ten groš do jejich pokladnic a tak nikdo nevěnoval přílišnou pozornost právě onomu lehkému vozu, který následoval jezdce v Černém. Ten projížděl Brnem tak jistě, jako by město dokonale znal. Černý jezdec zastavil před domem na uhelném trhu a vůz zastavil za ním. Jezdec se skočil z koně a naznačil tak voskovi, že jsou na místě. Voska, sporý mladík, seskočil z vozu, protáhl se a otevřel dvířka vozu. Z něho vystoupila asi třicetiletá žena v jednoduchých modrých cestovních šatech. Ani ty nezapřeli italskou módu. Žena byla krásná. Černé vlasy lemovaly bledý obličej, v němž přímo planuli černé, pronikavé oči. Za ní se v dvířkách objevil pětiletý chlapec. Vzala ho do náruče a postavila ho na zem. Oba se nedůvěřivě rozhlíželi kolem. Jako poslední vystoupila mladá žena. Mohla být o pět let mladší než její společnice. Pokud je někdo pozoroval, zřejmě se v první chvíli nedokázala rozhodnout, která z těch dvou je krásnější. Blondýnka vypadala jako něha sama a její krása byla jemná a nevtíravá. Její světlé oči kryly dlouhé řasy a nedovolili nikomu dohlédnout až na jejich namodralé dno. Tato plavovlasá kráska byla oděná do hnědých honosných šatů, přizpůsobených na dlouhé cesty, a vlasí jí halilo jednoduché hedvábné zavití, ovšem hluboko stažené do čela. To vše signalizovalo vdovský smutek. Její černovlasá společnice, soudě podle rozpuštěných vlasů, krytých jen jemnou třpitivou síťkou, byla dosud svobodná. Černý jezdec otevřel vrata průjezdu a ukázal Voskovi, ať vjede s kočárem dovnitř. Sám pak do dvora odvedl svého koně. Mami, tady budeme bydlet? zeptal se chlapec plavovlásky, která se zatím také rozhlížela po trhu. Bylo již pozdní odpoledne a tržiště zelo prázdnotou. Ano, pohladila ho po světlé hlavě. Já chci domů, řekl umíněně. Tohle je náš domov, Konráde, odpověděla mu mírně. Já chci do Feltre, upřesnil tedy. To nejde, Tady máš příbuzné. Ten dům patřil tatínkovi? Povzdechl si tedy smířeně. Ne, tenhle ne. Načas jsme si ho pronajeli. Zítra ti ukážu domy, které patří tatínkovým příbuzným. A proč nejdeme bydlet k ním? Budeme mít svůj vlastní dům, ale ne hned. A proč? Nevzdával se Konrád. Plavovláska ho ale místo přímé odpovědi znovu pohladila po hlavě. Jednou to pochopíš. A kdy? Paní Serafino, mohli jsme si pronajmout větší dům, řekla Černovláska také nespokojeně. Ve Feltre bydleli ve velkém vzdušném paláci. Tento dům jí připadal stísněný. Je to jen prozatím, Roberto, odpověděla jí Serafína. Muž v černém jezdeckém úboru vyšel z průjezdu. Dům je připravený, paní Serafino, řekl uctivě. Zatím je tu jen kuchařka a její syn jako podomek. Služky přijdou zítra a vyloží věci z vozu. Dobře, Luko, přikývla. Tak se půjdeme podívat. Vešli do průjezdu, ale Luka po chvíli opět vyšel ven. Zamířil do zájezdního hostince poblíž Měnínské brány, kde se ubytoval kupec, na jehož voze zůstala část serafíniny výbavy, kterou sebou z Feltre vezli. Většinu věcí prodali již ve Feltre, aby je nemuseli převážet. Ve voze byly ty nejcennější věci, jaké se v Brně pořídit nedají. Jeden vrchovatě naložený těžký vůz stál u jednoho z hostinců, jež lemovali měnínskou ulici a u něho přešlapovali voska a kupec a nespokojeně se rozhlíželi na všechny strany. Když zjistili, že kočár se ženou, která si je na cestu najala, zmizel, lekli se, že nedostanou zaplaceno. Kdo ví, jaké cetky vezou? Kdo ví, jestli by jejich prodej cestu pokryl? Teď s úlevou sledovali Luku, jak k ním přichází. Vyplatil kupci zbytek peněz za poskytnuté služby nasedl na vůz k Voskovi a ukázal mu cestu k Serafíninu pronajatému domu. Tam Voska nechal vůz na dvoře. Podomek odvedl koně do stáje a postaral se o ně. Až služky vůz vyloží, přijde si Voska pro něj i pro koně. Luka mu dal pár drobných mincí, které stačily na slušnou večeři a pivo. Voska odcházel z domu a vesele si pohvězdoval nějakou zpěvnou melodii. Teď měl pár dnů volno, než se posunou dál. Záleželo na tom, kolik zboží v Brně prodají. Pokud budou mít štěstí a bude o jejich zboží zájem, možná, že do opavy, kterou měli jako poslední bod své cesty, ani nepojedou. Obrátí se na cestu domů a na ní budou nakupovat moravské a rakouské zboží, aby nejeli prázdní a aby vydělali i na zpáteční cestě. Luka ho doprovodil zpátky do hostince v Měnínské ulici. Společně si pak přisedli k několika mužům do provodu, kteří v hostinci večeřeli. Luka se těšil na starobrněnské pivo jako malý kluk. Deset let ho nepil. Ty italské břečky, kterým tam říkali pivo, byly k nepožití. Víno měli sice výborné, ale koho odkojilo moravské pivo, ten si bude jeho chuť pamatovat navždy když před deseti lety ve spěchu opouštěl Brno, netušil, že na návrat do rodného města bude čekat tak dlouho. Tehdy se jí jmenoval jinak a nebýt Konráda Anselma nikdy by nebyl tím, čím je dnes. Luka obezřetně pozoroval lidi v hostinci. Nikoho nepoznal. Deset let je dlouhá doba v životě člověka i města. Hosté na hostinského pokřikovali Karle, On tu ale pamatoval hostinského jíchu. Možná byl tohle jeho syn. Už při průjezdu měnínskou branou si všiml, že se město změnilo. Zbohatlo a rozrostlo se. To bylo zřejmé i na předměstích, která nebývale košatěla. Zkrátka, Brno dělalo čest sídlu moravského markraběte. Do Feltre sice kupci přiváželi z Brna zprávy, kdo zemřel, kdo se s kým oženil. Ale jak čas plynul, hodně jmen o nichž kupci mluvili už Luka neznal. Věděl, že rychtářem je stále Jakub z Rohru, ale věděl také, že nastal čas, kdy se generace střídají při řízení města. Stará garda patriciů pomalu umírala a na jejich místa přicházeli jejich synové. Ovšem sám Markrabě také posiloval svůj vliv na chod města. Zavedené staré zvyky při zprávě města měnil a zdálo se, že v Brně pomalu nezůstane kámen na kameni. Do řízení města se jeho zásahem dostávali řemeslníci, kteří by před deseti lety o místě přísežného nesměli ani snít. Tohle všechno bylo dobré pro Lukovu věc. Snad ho nikdo nepozná. Vždyť kdo by v Lukovi Ebano poznal kuplíře Wolfa z Puhlíku? Předpokládal, že většina nevěstek, které měl na Puhlíku pod palcem, buď nežije, nebo už není v Brně. Osada nevěstek navíc ani neexistuje, a ty nevěstky, které jsou ve čtyřech brněnských nevěstincích na ulici České, musí být čerstvé zboží, aby se dobře prodávaly. Ovšem věděl také, že náhoda umí být nemilosrdná. Některá z těch dorot mohla být teď počestnou měšťankou, stejně jako je on. Ale na druhou stranu zase předpokládal, že nikdo se svou pochybnou minulostí chlubit nebude. Proto se cítil v relativním bezpečí. A hlavně se změnil i jeho vzhled. Jeho černé vlasy na skráních postříbřily šediny, zmužněl a zmohutněl ne nepoznají ho zvláště když bude mluvit jen italsky a německy Marek z Erlachu se vracel na Špilberg z lovu v lesích kolem Obřan, doprovázen dvěma vojáky z Markraběcí družiny. Usedel se jim houpali tetřívci, bažanti a zajíci a tři Markovi oblíbení lovečtí psi je následovali v úctivé vzdálenosti, aby se nepřipletli pod kopita koní. Na lov ho pozval Unsos Auršperka, majitel hradu Obřany. Markrabě jehož velkou zálibou lov byl. S lítostí odřekl, že ho čekají státnické záležitosti. Marek byl docela rád, že mohl na lov vyrazit jen se dvěma muži. Pokud se lovu účastnil Markrabě, doprovázelo je celkem několik desítek vojáků, náhončích i lovců. Když Markova svita přijela k městu na úroveň Brněnské brány, postřehl Marek pohyb na klikaté cestě mezi Vinohrady k hradu Špilberg. Nepočetná družina jezdců doprovázela kočár. Marek poznal šternberskou zástavu, kterou třímal jeden z jezdců. Bodl koně do slabin a snažil se družinu dohonit. Přestože jeli pomalu, podařilo se mu to až na nádvoří, kde již muži z družiny sesedli s koní. Zůstali ale stát se skupení kolem kočáru. Z něho právě vystupovala šlechtična v nákladných šatech. Marek poznal kněžnu kozelskou. Udivilo ho, proč jde pod svou rodnou štenberskou zástavou a ne pod zástavou bytomsko-kozelských piastovců, kam se provdala. Družina zůstala na nádvoří a čekala. Bylo zjevné, že se kněžna dlouho nezdrží. Kněžna Kozelská nezamířila do přijímacího sálu v přízemí, ale komoří ji vedl po dřevěných schodech přilepených na stěně hradu do prvního patra přímo do Markraběcí rezidence v Jižním křídle. Tohle Marka z Erlachu zmátlo. V soukromých pokojích Špilberku přijímal Markrabě pouze příbuzenstvo nebo návštěvy, které neměly oficiální charakter či měly zůstat nepovšimnuty. Kněžna Kozelská, rodem Šternberková, se pišnila jednou z nejurozenějších modrých krví. Její babička, po níž dostala kněžna jméno, byla Markéta Čáková, sestra Matúše Čáka Trenčanského. Až do své smrti v roce 1321 byl Čák nekorunovaným králem Váhu a Tater a doposud se tomuto území říkalo Čákova země. Čákovci odvozovali svůj původ od vznešeného Eleuda, jenž patřil mezi sedm uherských velmožů, kteří přivedli v devátém století svůj lid do panonské nížiny. Dalším z oněch sedmi náčelníků byl Almoš, od něhož odvozovali svůj původ Arpádovci, první dynastie uherských králů. Kněžna Kozelská oslavila třicáté narozeniny a již sedm let byla vdovou. Jako čtrnáctiletou ji otec provdal za sedmnáctiletého sleského knížete Bolka Bytomsko-Kozelského. Z tohoto krátkého manželství, které skončilo předčasnou smrtí mladého knížete za jeho pobytu v Římě, se narodili tři dcery. Nejstarší teď bylo patnáct let. Kněžna Kozelská zdědila podobu i hrdost své uherské babičky. Černé vlasy a oči tvořily nádherný kontrast s bílou pletí, jež byla zase vkladem její matky Elišky z Lichtenburka. Její vystupování bylo odměřené, ale plné tvary jejího těla nevědomky lákaly k milostným hrátkám. Marek z Erlachu ji viděl jen několikrát. Po smrti svého manžela musela řešit problémy s jeho pozůstalostí. Měla sice zaručenou zprávu nad bytomsko-kozelským knížectvím po dobu svého života, ale okolní knížata zpřízněná s jejím manželem dělala vše proto, aby si knížectví rozdělila mezi sebe. Neustálé právní spory kněžnu Markétu unavovaly. Nejstarší dcera Alžběta již byla provdána za těšínského knížete Přemysla a minulý rok porodila syna. Třináctiletá eufemie byla zasnoubená s knížetem Václavem Falkenberským a nejmladší dvanáctiletá Bolka byla zasnoubená s Čeňkem z Vantenberka. Obě neprovdaná děvčata zatím žila v těšíně u své sestry Alžběty a švagra, který byl jejich poručníkem. Ovšem, svatby již byly na spadnutí. Samotná kněžna Markéta pobývala na svých statcích na Moravě nebo ucer v Těšíně. Byla by bývala lákavou nevěstou už jen vzhledem ke svému rodovému majetku a vlivu svých bratrů, ale dala najevo, že se vdávat již nehodlá a že jí volný život vdovy vyhovuje. Kněžniným stínem, jež ji na každém kroku doprovázel, byl velitel její družiny Vojtěch ze Šilperka, syn šilperského kastelána. Hrad Šilperk patřil Šternberkům a kněžna na něm měla původně pojištěné věno, než směnila Šilperk se svými bratry za vsi Tatenice a Krasíkov. Vojtěch byl hezký, urostlý a nemluvný muž a zdálo se, že kněžna mu ve všem naprosto důvěřuje. Ostatně znali se od dětství. Marek přemýšlel, co kněžnu přimělo, aby se v Brně teď zastavila – a téměř to vypadalo, jako by to byla inkognito. Kněžna Kozelská zmizela i svojí těchem ze Šilperka za vstupními dveřmi. Marek z Erlachu předal koně Štolbovi a šel se převléct do svého pokoje. Měl k dispozici pokoj v západním křídle. Stačil mu. Většinu času teď trávil na hradě Horákov se svým nemanželským synem Mikulášem. Táhlo mu na třináctý rok, a Marek z něho chtěl vychovat rytíře, který se bude moci pohybovat navzdory svému nemanželskému původu mezi nejvyšší šlechtou v zemi. Rád také pobýval v domě na dolním trhu. Koupil jej od své milenky Joffie Pasířové pro jejich dceru Gizelu. Nemanželská dcera Gizela, kterou mu Joffie Brněnská měšťanka porodila, teď žila s matkou v Praze. Žofie se výhodně provdala za pražského pekaře Tobiáše a Marek ji i dceru nikdy nezapomněl navštívit, když dlel s Markrabětem v Praze. Dobré vztahy, které měl odčím ke Gizele, byly ostatně vykoupeny štědrou podporou, kterou k výchově své dcery Marek poskytoval, a také tím, že Tobiáš mohl dodávat pečivo na královský dvůr. Marek, vrstevník Markraběte, ještě ženatý nebyl. Občas na něho Markrabě zatlačil, aby se oženil, ale nikdy tento nátlak netrval dlouho. Již roky byla jeho stálou milenkou vdova anděla ze starých zámků, hradu, který se nacházel nedaleko jeho hradu Horákova. Ovšem, Markovi bylo jasné, že oženit by se konečně měl. Bylo mu čtyřicet let a začínal pocitovat podivný smutek, když přijel na Horákov a vítali ho kromě syna jen Kastelán a jeho rodina a lovečtí psi. Již pár měsíců se poohlížel po vhodné nevěstě. Marek byl dlouholetým přítelem Markraběte, znali se od dětství. Měl pravidelný příjem z Markraběcích služeb a v celku dobře hospodařil na svých statcích, které od příchodu s Markrabětem na Moravu získal darem nebo koupil. Bohužel se ale nemohl opřít o vliv a majetky silného rodu, protože byl posledním žijícím příslušníkem schudlého starobilého tyrolského rodu Erlachů. Marek měl vliv na Markraběte, měl úctu moravských šlechticů, pohodlně žil na Markraběcím dvoře. Ovšem majetkem se těm nejvýznamnějším rodům rovnat nemohl. Žádná z dívek, kterému byly doposud nabídnuty jako nevěsty, ho nezaujala. A ty, které se mu líbily, zase nezajímal on, tedy nezajímal spíše jejich otce. Markrabě Jan Jindřich přijal kněžnu Kozelskou v malé komnatě, která byla zařízená pro soukromé návštěvy. Dojem důstojného prostředí navozovaly četné obrazy svědců a barevnými skly vykládaná lomená okna. Na stole čekalo občerstvení. Vítej, kněžno Markéto, oslovili Markrabě důvěrně a políbil jí ruku, kterou mu napřivítanou podala. Vojtěchu zešil Perka přátelský kývl na pozdrav. Ten mu odpověděl nejprve úklonou a pak se postavil do pozoru a v zápětí zaujal místo u dveří. Markrabě vyzval kněžnu Kozelskou, aby se posadili ke stolu. Kněžna rukou ukázala na džbán s vodou a Markrabě jí nalil do poháru. Potom vzal do ruky džbán s vínem a naznačil, že jí nalije i víno. Kněžna však zavrtěla hlavou. Děkuji milosti, odmítla. Hned se vracím do těšína. Mohla si tu pár dní zůstat? Odpověděl Jan Jindřich. Bohužel, mám ještě nějaké povinnosti. Trochu zaváhala. Skoro bych řekla, že macežské. Markrabě Jan Jindřich se usmál. Chápu. Elza je přichystaná v těšíně řekla kněžna Kozelská. Záleží už jen na tobě milosti. Vyzvednu ji na hranicích Moravy, řekněme, za týden navrhl Markrabě. Dobře, přikývla knižna Kozelská. Ale jen proto si nepřijela knižno Markéto, podíval se na ní Jan Jindřich. Dohodl jsem se s knížetem Přemyslem, že až bude jeho sestra Elza připravená, pošle pouze zprávu po poslovi. Milosti, pro celé těšínské knížectví je to velká čest, že si se za svou ženu vybral Alžbětu Těšínskou. Stejná čest, jako když se Viola Těšínská, na Prateta, stala ženou českého krále Václava. Ale napomohl jí Jan Jindřich. Uvážil si pane, co všechno z toho sňatku plyne? Podívala se na něho trochu vyčítavě. Elza je jeptiška. Složila věčný slib čistoty. Jednou se měla stát abatyší v Třebnici. Zatím o vaší dohodě nikdo neví. Elza se ještě může vrátit do kláštera zpět. Jsem si toho vědomý, odpověděl Jan Jindřich uvážlivě, ale není první jeptiškou, která odešla z kláštera a provdala se. Milosti. Sám ale víš, jaké s tím bývají problémy. Papež to nevidí rád. Nevidí. Ale jsem si jistý, že se teď nepostaví proti mému bratru Karlovi. A taky o tom mluvím sklopila kněžna oči. Co na tvou třetí ženu říká císař Karel? Nic pokrčil Jan Jindřich rameny Má novou královnu a je zamilovaný. Ale svolení k církevnímu snědku ti nedal, že? zeptala se mírně kněžna. Nepotřebuju jeho svolení. Odpověděl Jan Jindřich trochu ostřej, než měl v úmyslu. Moje třetí manželství je jen moje soukromá záležitost. Chci jen říct, že pokud by císař dal požehnání k církevnímu snědku, bylo by to lepší. Můj zeď přemysl těšínský má dojem, že král tomuto spojení nepřeje. Chápu, Markéto, uklidnil se již Jan Jindřich. Přemysl Těšínský se chce jistit, aby neupadl u krále v nemilost, když mi dá svou sestru. Ale ujišťují tě, že můj snětek s Elzou jeho postavení na královském dvoře nezmění k horšímu. Císař ho má rád i pro jeho schopnosti. Potřebuje kolem sebe chytré lidi. Kníže Přemysl bude vždycky císařův oblíbenec. Chci ale po tobě slib milosti, že v co nejkratší době stvrdíš váš vztah s Elzou před oltářem, kapitulovala nakonec kněžna. Máš mé slovo, přikývl Jan Jindřich. A Elza se musí vyvázat co nejrychleji ze svých slibů vůči církvi. Ostatně sám víš, že by měla do té doby zůstat v klášteře. To může trvat měsíce, než by jí papež povolil z kláštera odejít. Nechci čekat, a taky by se mohlo stát, že jí to nedovolí vůbec. Bude-li Elza z kláštera pryč, nezbude mu nic jiného, než jí odchod povolit dodatečně. Kněžna Kozelská se zatvářela ustaraně. Víš, jaké jsou problémy ohledně dědictví po mém muži. Nechtěla bych, aby kvůli tvému snědku s Elzou císař na přemysla zanevřel a nepotvrdil mu nárok, který má po snědku s mojí dcerou na Bytomsko a Kozelsko. Přimluvím se u císaře, aby mu nárok co nejrychleji potvrdil, slíbil Markrabě. Kněžna vypila pohár vody a vstala. Markrabě se postavil také a na rozloučenou jí opět políbil ruku. Kněžna v doprovodu Vojtěcha ze Šilperka opustila pokoj. Jan Jindřich přešel k oknu a hleděl skrz barevná sklíčka okna do dálky, kde viděl pod špilberkem Brno. Kostelní špičky měnily barvu podle toho, kterou barvou vytráže je pozoroval. Červená je zbarvila do krvava, modrá jim dodala nádech důstojnosti, žlutá zase rozjásané veselí a čirá mu ukázala realitu letního dne, zalitého sluncem. Po chvíli se ozvalo zaklepání, a do místnosti vešel Marek z Erlachu. Co chtěla kněžna Kozelská, Jane? Oslovil Markraběte důvěrně, jako pokaždé, když spolu byli sami. Musím se ti s něčím svěřit, řekl Markrabě a otočil se k Markovi. Vážnost jeho hlasu Marka znepokojila. Vybral jsem si ženu. Koho? Vydechl Marek a v hlavě mu zavibrovaly poplašné bubínky. Elzu Těšínskou. Elzu? Řekl Marek a posadil se. Zatím to ví jen ona její bratr a kněžna Kozelská, dodal Jan Jindřich. A císař? Zeptal se Marek hlasem, z něhož bylo znát, že se ho dotklo, že se mu markrabě nesvěřil se svým úmyslem. Ví o tom ale nijak to nekomentoval. Takže tím sňatkem není nadšený. Markrabě pokrčil rameny. To je snad jedno, ne? Marek sklopil oči. Nechtěl Markrabě ti říct, že to jedno není. Jak znal císaře, počítal s každou možností, jak využít manželství svých dětí, synovců a neteří i samotného bratra k tomu, aby posílil své postavení římského císaře v říši. A tohle manželství se mu do počtů určitě nehodí nic tím nezíská. Loajalitu těšínského knížete Přemysla získal už dávno. Proč si mi o tom neřekl? Zeptal se Marek ukřivděně. Dal jsem Elze čas na rozmyšlenou, jestli opravdu chce opustit Třebnici. Za pár let by se tam stala abatyší. Teď mi kněžna Kozelská potvrdila, že Elza souhlasí. Jsi první, komu to říkám. Nebyl jsem si jistý, jak se Elza rozhodne. Kdy přijede? Chtěl vědět Marek. Za týden ji převezmu na hranicích Moravy, řekl Jan Jindřich. A snětek? V den jejího příjezdu do Brna si dáme veřejný slib. Takže církevní snětek zatím nebude? Podivil se Marek. Chtěl bych ho připravit na podzim nebo v zimě, aby se ho mohl zúčastnit i císař. Chci velkolepou hostinu a arcibiskupa Arnošta z Pardubic jako oddávajícího. Jenže ten bez příkazu císaře Karla nehne ani prstem, pomyslel si Marek. Pochopil, že Jan Jindřich potřebuje na svůj církevní snětek s Elzou připravit právě císaře. Jestli dovolíš, vyzvednu Elzu na hranicích já, řekl Marek. Jan Jindřich se zamyslel. Možná to bude lepší, přikývl potom. Markův návrh byl rozumný. Nebudou dělat příliš rozruch ani s civilním snědkem a počkají v klidu na snětek církevní. A co paní Dýmut už o tom ví? zeptal se Marek. Ne, odpověděl Markrabě se zachmuřenou tváří. Jak to chceš udělat? Paní Dýmut se s tvojí novou manželkou jistě smíří. Je chytrá a rozumná. Určitě s tím počítala. Ovšem, jak vezme Elza přítomnost Dýmut? Chci přestěhovat Dýmut i se synem na hrad ve veří, odpověděl Jan Jindřich nejistě.